Mostar. Sladkovodní rybo. Takže dobrý večer, milé dámy a milí pánové. Já bych vás chtěla přivítat na dnešní vernisáži výstavy tady Petra Skoupeho. To je teda autor, který pro nás připravil tuhle současnou výstavu. A já vám o něm něco povím, nebo něco, co jsme si připravili, a pak by vám k tomu řekl teda sám něco Petr. Takže Petr Skoupý si pro svou současnou výstavu připravil dva ucelenější tematické okruhy fotografií, které ovšem dohromady spojuje jeden a týž motiv. A je to motiv fotografování v šeru, anebo přímo v noci. Zatímco jedna část jeho prezentace jsou víceméně vše fotografie pořízené mlze, je třeba umět se jenom dívat a snažit se to vnímat. A druhá část jeho prezentace je z větší části věnovaná industriální kráse, opět zase tak všedních míst, jako je třeba nákladové nádraží. A přeci jako by tu na nás jeho fotografií vykukoval nějaký duch, anebo nám alter ego našeptávalo, že vlastně i nádraží s jeho ruchem, špínou a každodenním provozem dokáží vyzařovat určitou industriální poezii. Přece všechna ta křížení kolejí, důmyslný systém výhybek i celkový chod tak složitého ústrojí, jako je nákladové nádraží. Autor se nám to zkrátka snaží neokázalým a prostým způsobem zarecitovat svoji konstruktivní, chladivou a průmyslovou fotografickou poezii a nežádá nic dalšího, než abychom se chvilku zadívali na ty obyčejné věci s ním a třeba jeho okem. Tak teď ještě řeknu něco praktického k tomu. Petr je vlastně fotograf na volné noze a ve své tvorbě se zaměřuje hlavně na zachycování městských scenérií a urbání krásy nebo městské architektury. A teď předám slovo samotnému autorovi. Děkuju. Já jsem chtěl poděkovat vám všem, že jste se přišli podívat, a chtěl jsem poděkovat speciálně Ivaně za roli kurátorky při chystání téhleté výstavy. Tady je... Jo, tak děkuju. Zasloužená. něco z výstavy a chtěl jsem poděkovat přítelkyni Janě za podporu. Tak já si myslím, že tímhletím bychom mohli považovat výstavu nebo vernisáž za zahájenou a teď už je vlastně na vás, jak si s ní sami naložíte. Takže příjemný zbytek večera, už se bavte tak, jak uznáte za vhodné. Ale je to naš, co je to, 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 co je
Pořezaný, 20 na metr.